kladenské čtvrti Kročihlavy začala plánovaná revitalizace ulic Unhošská, Obránců míru a Varšavská. Tyto dopravní komunikace jsou totiž dlouhodobě v nevyhovujícím stavu. Rozhodně se můžeme pustit do toho, že děláme to třeba po větších etapách a podobně a můžeme začít ty větší etapy, ty větší opravy už dříve. Klasicky se to plánuje na tu dobu letní výluky, kdy děti nejezdí do škol. Teď ta situace je taková, že můžeme tyhle ty věci začít už teď. V této lokalitě se nachází poměrně hustá bytová zástavba. Radnice proto plánuje navýšit kapacitu parkovacích míst. Tady v té lokalitě rozšíříme tu plochu určenou pro parkování, takže tady vznikne zhruba nějakých 30-40 nových parkovacích míst, ale co je důležité, ta plocha pro to parkování bude ze sakovacích dlaždic, takže současně s tím, že se trochu rozšíří ten prostor, kde parkují auta, tak současně zmenšíme sucho, neboli osadíme to dlaždicemi, kde když zaprší, tak se bude vsakovat tady do země, což je podstatné. Město zde opraví přilehlé chodníky a plochy. Vše by mělo být hotové do konce července. Někde bude zámková dlažba, někde, kde ty úseky nepředpokládáme, že by se v budoucnosti mělo něco kopat, kde nejsou třeba uložené sítě a podobně, tak bychom rádi obnovili tu asfaltovou pokrývku, přece jenom dá se toho chodníku pak udělat podstatně více. Tyhle ty konkrétní věci, o kterých jsme se bavili, jenom ta Obránců míru a další přilehlé nějaké věci, by měly stát asi téměř 15 milionů korun. V rámci zvýšení bezpečnosti obyvatel dojde i k výměně osvětlení u stávajících přechodů v ulici Obránců míru. Bude se jednat o nové stožáry z LED svítidly s bílou barvou. David Vilček, Televize Praha.